Vítejte u dalšího videonávodu, tentokrát o konferenci Zoom, videokonferenci. V programu Zoom budeme si ukazovat z pohledu žáka, jak vlastně se do toho meetingu přihlásíme a co všechno v něm můžeme dělat. Takže první varianta je, že máme už na ploše nainstalovanou, v počítači teda máme nainstalovanou aplikaci Zoom. Já tady mám ikonku na ploše, takže si ji rovnou otevřu. A od učitele, který tu konferenci pořádá, jsem se dozvěděl přihlašovací údaje, řekněme například e-mailem. Takže já teďka zvolím tady to tlačítko Join Meeting. Připojím se k meetingu, který už teda běží. ID a heslo, které k tomu připojení budu potřebovat, tak už jsem se dozvěděl, takže ho tady napíšu. V druhém řádku vyplním svoje jméno a dám připojit. Ještě potvrdím heslem. Tak, já jsem tady. Mě se teďka zeptá, jestli chci se připojit s obrazem. Já dám, že ano. A tady se ještě ptá na potvrzení audia. Tak. Co vidíme, je virtuální pozadí na monitoru učitele. Takže tady byl normálně vyučující a vlastně můžeme sledovat, co on nám tady bude ukazovat. Máme tady zase, jako v tom běžném zobrazení, chat, ve kterém si můžeme psát. A máme tady ty standardní možnosti reakcí, záznamu, takže můžeme si celou videokonferenci nahrát a potom se k ní třeba vrátit. Můžeme sdílet svou obrazovku a my si teď ještě ukážeme, jak to vypadá, když nám učitel nasdílí nějaký materiál. Tak já už jsem zpátky a vidím, že učitel mi tady nakreslil nějaké obrázky, nebo co to je. Tady vpravo mám monitory nebo kamery všech uživatelů, kteří jsou připojení. Tady tím tlačítkem si to můžu zmenšit pouze na kameru toho, kdo je organizátorem tady toho meetingu, to znamená vyučující. A tady tou čárkou můžu kamery úplně schovat a vidím jenom to, co mi ten učitel promítá. Tak já se tu vrátím zpátky. Tak já tady mám nahoře nějaké možnosti, takže si to rozkliknu. Určitě nás bude zajímat tady ta anotace. Takže já můžu taky do toho dokreslovat. Takže jsou tady ty běžné anotační nástroje, které se používají ve všech aplikacích. Můžeme tady kreslit, psát, vkládat tvary, používat gumu, měnit barvy, nebo klidně to, co jsme nakreslili, zase smazat. Save už známe, tím si uložíme celou tu plochu do počítače. A vidím už zase jenom to, co nám promítá ten učitel. Tak opět je důležité nastavení tady toho zvuku, to znamená pod tou šipkou můžu vybrat, jaký chci zvolit reproduktor, jaký chci zvolit mikrofon, eventuálně otestovat svůj reproduktor a mikrofon nebo řešit problémy se zvukem, ať už na vstupu nebo na výstupu. Tady v té části toho videa zase můžu nastavit své virtuální pozadí, tak jako to má teď nastavený ten učitelský počítač. Tak třeba takhle. A nebo můžu svou kameru úplně skrýt a je tam jenom jméno. Znovu kliknu, tak se zase vrátí zpátky. U mikrofonu stejně zase kliknu. Kliknu znovu, tak už je mě slyšet. Tak. Takže to je to, co potřebujeme k tomu, abychom mohli úspěšně sledovat celou videokonferenci. A nakonec můžeme celé setkání opustit tady tlačítkem Leave Meeting. Tak, tady se nám zase uložilo to, co jsme si dali save, takže to je to ten náhled. A to by bylo prozatím z videokonference z pohledu žáka všechno.